Takže uvidíme, že pak nám to odpálí. Vypadá to 81. Jiří Veselý z Durateku. Teď mám trošku vycvak, takže... Ale to místo snad nestratí, takže... Jirka Veselý na jedničce, pro nás jmenuje Danem Havelou. Vidím tam s dvojkou Matyáše Křapu z OK týmu. 28. je tam Petr Sobusta. Křapa tady teďka trošku ztratil nohy, ale... Bude snad OK. Tady se kluci ještě zachytli pro změnu, aby toho nebylo dost. Takže Dan Havela zatím na jedna, Jirka Veselý na dva, Péťa Soupusta na tři. Takže tyhle ty první dva rajdři si jedou pro jistý postup do finále A. Péťa Soupusta na trojce a